Tak důležitá byla hlavně výhra, že jsme získali 3 body, to je pro kabinu skvělý. A i ten výkon nám k tomu pomohl, protože si myslím, že jsme fakt hráli dneska dobře, že jsme byli dobrý na míči, povedlo se nám dát rychle góla druhýho. A pak se nám hlavně povedlo kontrolovat hru, že jsme i tak soupeře nepouštěli do žádných vyložených šancí, i když už bylo třeba rozhodnuto od začátku druhé půle. Věřili jsme si hlavně, to je asi nejdůležitější v tom, prostě možná je to ta série, kterou máme teďka v lize, tak je to super, nechci nic zakřiknout, ale cítíme se líp a líp, takže to bylo důležitý dneska ten výkon. Musíme jít zápas od zápasu prostě a i když teďka v té Evropě to nevyšlo, tak si myslím, že i tam jsme hráli dobře, takže to je super, že se to zvedá a podáváme takhle kvalitní výkony a hlavně i s výsledkama. Bavili jsme se o tom, máme tam teďka samozřejmě to, no, hodně zápasů, je to tam nacpaný, ale samozřejmě je to lepší, když jste vytížený zápasama než tréninkama. My jsme hráli fakt dobře dneska na míči, do ničeho jsme je nepouštěli a myslím si, že jsme je předčili ve všem dneska, takže musíme podávat stabilní výkony a musíme prostě ukazovat, že jsme tam, kde máme být a že tam jsme zaslouženi.